Čau párce, já vás vítám u novýho videa. Dneska se to bude týkat dvojky. Budeme dělat nějaký ještě úpravy, co jsem sliboval. Bude se to teda týkat tý blendy a nových kol, který tady mám. Jenom jsem ještě chtěl říct na začátku, kdo mě neodebíráte, tak určitě zvažte odběr tady na kanále a to samý potom na mojem Instagramu, kde se dozvíte víc a případně zvažte i členství tady na YouTube, který tady mám. Dozvíte si tam nějaké info možná o novém projektu, které teďko chystám. Možná se tam dozvíte i nějaký info už o novém projektu, který chystám. Bude se to týkat asi nejspíš nějakého auta novýho. No a samozřejmě nějaké věci ze zákulisí plus ještě bonusový materiál třeba z toho, jak budu barvit tu blendu, takže to bude všechno pro členy. A teďko si tady jenom ukážem, já rozsvítím. Takže teďko si tady ukážem ten předek, jo, jak jsem tady... No to je tmavé. Takže si to zesvětlíme. Takže tady jsem takhle vymýšlel ty světla, já jsem to celý vycentroval. Úplně. A to světlo, už jsem s tím jezdil, drží fakt fest. Takže to tam mám hezky na to, jenom potom to tady musím spasovat ještě trošku, ale jinak je to za mě jako super. Vypadá to velice hezky. Dal jsem to žárovky, svítí to dobře, takže já jsem spokojený. Musel jsem tady, jelikož tam jsou tadyhle ty zendry přechodně, tak jsem musel, protože tam je na tom takový balón. Není to úplně jako styl, který bych tam chtěl, ty gumy. Do 165, 45, 16. A já bych to chtěl víc do Ačka, protože pak by tady nebyl problém s tím, že mi to tady škrtalo. Takže to jsem musel teda trošičku zvednout, myslím, že o centiák jsem to zvedal. Ale stejně prostě jsem nevyjel tady z garáže, takže jsem to musel různě vypokládat. Takže přechodné řešení takovýhle, abych se aspoň mohl svíst. Jinak na tom autě se nic nezměnilo, jenom jsem ho umyl. No a tady mám už hotový od Honzy Flacha korvety. Velice hezká práce, prostě jako super. Dokonce mi to i obul. A jediný, co mi zbývá vyřešit, tak jsou pokličky. Pokličky jsou takhle, ty si udělám sám, musím to celý zarovnat a nejhorší na tom teda je asi sehnat tadyhle tu slídu, no to je v takový tý průhledný slídě. Takže to budu muset nějak vyřešit. A zatím teda přechodně asi, aby to nevypadalo špatně, protože už je tam chci dát, chci to celý vyladit. Tak nechám v reklamce asi udělat jenom to logo, vyloženě. Pohrávám si i s tím, že to udělám tady to zelený. No uvidíme. Bude to takový jako to bádání, protože ono je to hliníkový a tohleto, ještě když se na to člověk koukne, tak ono to jakoby vyčnívá, tadyhle ten kroužek. Ten jenom je hliníkový, takže já to budu muset vyspravit samozřejmě, vyrovnat tady, jak je to poničený. Potom láknout a tenhle ten proužek lehce obrousit jako a zaleštit ho. Což bude titěrná práce, ale myslím si, že to bude za to stát. Tak uvidíme, snad to bude OK. No a teďko se teda dostaneme k té blendě tady. Já mám takovouhle, naštěstí jsem sehnal jako čirou tu blendu. Takže s tím nebude tolik práce. A pustíme se do toho barvení. Členové tady na YouTube hnedka uvidí, jak na to. Řekneme si k tomu nějaký věci, které vy už to uvidíte hotový. Tohle to budou věci, které budou pro členy a zvažte opravdu členství. Že si myslím, že za tu dobu, co natáčím, tak jsem tady dával plno typů for free a je to vlastně cesta, jak podpořit růst tady toho kanálu, aby mohly vznikat nový ty projekty, aby se to mohlo zlepšovat a tak. Takže jsem to udělal takovouhle formou. Je mi jasný, že plno lidí jako naštvu, ale myslím si, že jako jedno meníčko mekáče si můžete odpustit za měsíc a podpořit prostě tvůrce. Nemusím to být jenom já, ale jakýhokoliv tvůrce a dostanete za to takovýhle bonusový obsah, který se komukoliv může hodit. Takže pustíme se do toho. No tak já mám hotovo, byl to teda boj, je to na delší dobu, ale myslím si, že to vypadá dobře. No takhle to bude vypadat asi, že je to tmavý. Ale když to dám tady, tak mám ten světlý podklad, tak je to úplně ideální. Takže já to půjdu vyzkoušet. Koho by to zajímalo, teda máte možnost členství. Je tam delší video, v kterém řeknu vlastně, jak jsem přišel k té průhledné blendě a potom, jaký je proces jakoby toho
jak jsem to obarvil. Takže takhle jdem to dát na auto, já si myslím, že to bude cajk. Já jsem si teďko ještě předtím, než to tam nalepím, tak jsem si tady udělal takhle bílý jakoby, nebo takhle, bílej podklad pod to, protože nechci to lepit úplně na kufr. Protože když by se to náhodou někdy sundávalo, tak to půjde jednoduše s tou folií, na který to bude. A nezanechá to, když bych to musel odřezávat nebo to, tak nepoškodím tu barvu na tom kufru, snad teda. A vlastně to nalepím na tu lištu a udělal jsem to takhle jenom s tím výřezem. A zároveň mi to pomůže ještě doladit lehce tu barvu, protože tamhle to je prostě tmavší o kousek. Takže to je dobrý i v tom, že mi to doladí tu barvu na, nebo k těm světlům prostě, jako má originál hla. No takže párce, já jsem to vytáhl ven a ukážu vám nejdřív ten předek. Ten vypadá jako dobře. A nevím, jestli to nebude přesvětlený, jo. No samozřejmě, že trošku bude. Takže takhle to vypadá zepředu, to vypadá velice dobře. Nicméně ten zadek, teďko co jsem udělal, tak s tím úplně jako si nejsem tak jistý, protože je to jináčí zelená. To vypadá takhle. Takže je to jináčí zelená a je to takový, no taková diskotéka bych řekl. Prostě tuňáctví, no trošku. Takže já budu muset doladit tu zelenou, aby byla stejná se světlama. A nebo nevím, no. Prostě jako není to úplně hit paráda, jako za mě. Je to zvláštní, no. Ještě vám tady můžu ukázat bonsa, jak vyrost. No ty jsi vyrostl, vít, no. No nazdar. No jo, bonsler. No, takže můžete mi napsat do komentářů, jestli se vám to líbí nebo ne, no. Občas se prostě nezadaří, no, asi. Tak já nevím. Dejte určitě teda vědět, jestli se vám to líbí nebo ne, já si tím nejsem úplně jistý. Musím každopádně doladit tu barvu a pak to možná by bylo jako dobrý, no, ale nevím. Možná jsem tam ani neměl dávat ten bílej proužek, to je taky možná problém, ale uvidíme. To musíme ještě dořešit. Sometimes I'm at the peak and other times I'm about to fall. Sometimes I gotta wonder what I'm doing here at all. Sometimes in my mind I just sit here and I'm guessing. How can I find the answers? I don't even got the questions. Sometimes I'm at the peak and other times I'm about to fall. Sometimes I gotta wonder what I'm doing here at all. Sometimes in my mind I just sit here and I'm guessing. How can I find the answers? I don't even got the questions. I feel like something's wrong. Been sitting way too long. Just sent a couple texts. Now I wanna break my phone. Now you can't reply. It's killing me this time, but next time that I'ma see you, I just act like it's all fine. Damn, why we always lie, why we always play these games? Act like we don't care, but we know we. No takže párci, pokračujeme na dvojce. Já už nevím vůbec, kde jsme skončili, ale určitě se to týkalo kol. Jo, vlastně světla. Dělali jsme naposledy světla, takže to vám ukážu, jak to tady vypadá. Ten předek jsem jako hezky dopasoval. Takže předek vypadá takhle. Vypadá to dost líp než předtím a samozřejmě kola. Ty mi udělal Honza Flachworks, za což moc děkuju, protože ta práce je jako hodně hezká. Co mi zbývá teda dodělat, tak jsou pokličky. Tady hodně jako trápím s tím, že tady bude muset přijít na řadu flexa, no. Prostě tady, jelikož to auto půjde na vzduch, tak prostě tady to nezaleze, tady normálně, tady na té straně to ještě jde, ale tady na té. Tady je to úplně brutální, tady prostě ani pořádně nestrčím prst a dře to jako, tady jsou ještě ty šrouby, takže to tady budu muset fiknout, no. Prostě půjde pod kudlu. No, něčím GTIčkový lemy, který jsem scháněl, ale tak co se dá dělat, no, prostě za krásu se platí, že jo, aby to leželo. To tak prostě já tady mám teda na další sezonu nový kola. Si myslím, že je dobrý. Ještě tady je Bonco samozřejmě, ale ona je taková unavená, ano, hodně. Takže to vám asi nic moc neřekne k tomu.
na to, jak jsem to dělal narychlo, tak všechno funguje, jak má. Jenom tady teďko musím vyřešit, nebo spíš vyřešit, nebo spíš jako natřít ty podběhy, jak jsem to řezal, tak já jsem to natřel jenom základovku, takže to ještě bude šetřit jednou, natřu to prostě ještě, vytřu to spíš, aby to nerezlo a bude to hotový. Myslím si, že to vypadá o dost líp, jak předtím na těch Porschákách, sedí to tomu za mě o dost jako víc, ty kola z té korvety. A dokonce můžu jít ještě níž, protože tady jsem nechal hodně v celku jako místa. Tam strčím normálně ruku, takže to můžu jít ještě o dost níž. To samý tady vzadu. Tady je místa teda jako hodně, tam strčím ještě celou ruku. Takže tady je opravdu jako místa dost. Krásně to leze takhle ven, ty kola, což se mi jako dost líbí. Když to ukážu takhle, tak je to takhle krásně zároveň a potom až tam půjde ten vzduch, tak si to tady kecne takhle hezky a myslím si, že to bude dobrý. Tady to samý. Tady jsem si možná trošičku štrejchnul někde. Tak to jde vidět. Ale to je spíš o ten plastový podběh tady, co je. Jak jsem ho nařezával, takže to jako si myslím za mě je takhle dobrý. Vypadá to prostě jako Hot Wheels zák, no. Ale za mě je to o dost teda lepší, než to bylo předtím a dozadu asi tu zelenou blendu nakonec dávat nebudu, no. Nechám to takhle, jak to bylo. Prostě v jednoduchosti je kolikrát jako větší síla, než kdyby to bylo nějaký přeplácený. Tady tu sezónu asi to takhle nechám, uvidím možná nějaký detail, jako něco na to vymyslím, ale uvidíme. Jako myslím. No takže párci, já jsem to tady domrousknul. Je to udělaný, je to ošetřený. Dokonce jsem to i snížil trošku ještě. Takže už je to takový, že jako v pohodě, už mi to vyhovuje. Furt jsem strčil teda prstík, ještě by to šlo níž, ale zase pak, když vytočím to kolo, tak by to mohlo být jako špatný, no, což se mi nechce, že by to škrtalo tady. Takže když se bude zatáčet, držím se jako zkrátka, no, prostě tadyhle z toho. Takže za mě takhle nějak hotovo. A tím pádem jsme se dostali ke konci tohohle videa, takže já jsem rád, že jste to dokoukali až do konce. Takhle to vypadá moc hezky a je to takový Hot Wheelsák normálně. Takže tohle to bylo všechno pro tohle video, mějte se hezky a ahoj příště.